touchgear.cz Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Ahoj, já jsem Kstaro, vítám vás u dalšího videjka a v dnešním videjku se konečně podíváme na uh, novou teďka českou desítku, která vyšla minulý týden v P60.0 a uh, to konkrétně samozřejmě na vzora 55. Uh, je to poslední video z tady minisérie, uh, kde jsem dělal videjku na každej uh, ten jeden tank z té linie, kdybyste náhodou třeba neviděli, stačí jenom projet můj kanál a uh, prostě posledních pět videí jsou uh, videa tady na ty nový Čechoslováky. Uh, řekneme si něco o tom stroji, uh, pokusím se vám odůvodnit to, proč si myslím, že to není zas tak dobrý tank uh, a samozřejmě se zkusíme zahrát nějaký bitvy naživo, uh, ať si taky ukážeme gameplay toho tanku. Takže je to teda nadchá... Nadchá... Nadcházce, ne. Je to... Jak je jako nějaký slovíčko? Je to následník. Je to následník devítkový TNH. A za mě osobně je to tier to tier fakt jako... Asi nejslabší tank z té linie, minimálně od sedmičky. Sedmi, sedmička, osmička i devítka jsou na svůj tier naprosto skvělí a jsou to strašně dobrý tanky vzor už uh, bohužel zase tak skvělý není. Je to způsobený asi převážně tím, že uh, je takový jako hrozně, hrozně obyčejný, má takový obyčejný dělo, který není ani nějak moc dobrý, bez DPMK. A máte teda 477 za alfu, což je pěkný, ale uh, jsou jiný desítkový heviny, který mají taky 460. Uh, nebo prostě nějak kolem takhle uh, týletí cifry. Pohyblivost, uh, 38 dopředu uh, a minus 13, to taky není úplně žádná ultra extra sláva a paráda. Uh, pancíř tenhle ten stroj rozhodně má, uh, to se mu zase nedá upřít. Vrchní plát je takřka uh, vana vana je velká a slabá. Uh, na to je třeba se dát pozor, ta vana jde strašně dobře uh, vidět a strašně snad, snadno trefovat, uh, protože je celkem vysoko, takže se celkem blbě schovává, uh, ta tureta je velmi tvrdá, ale je tady kopulka, která jde probít, bohužel docela dost trolí, trolí řekl bych třeba podobně jako u uh, typa 71, uh, takže probít tady ten stroj v Haldownu jako rozhodně není uh, nic nějak úplně jednoduchýho. Uh, don't get me wrong, ten tank uh, není špatný, není to špatná desítka, je to uh, hevina, která má velmi solidní hold down, relativně ok dělo. Máte samozřejmě mechaniku uh, stejnou jako ta devítka, samozřejmě to znamená, uh, dělo se vám nerozměřuje, nepřekročíte-li uh, 15 km za hodinu dopředu nebo dozadu, nebo se vám nerozměřuje tolik, takhle to uh, parafrázuju, ale. Takových tanků je ve hře strašně moc, nebo jako fakt řádově uh, neúplně málo, když se podíváme na uh, řekněme desítkový Heviny, když se podíváme na desítkový Heviny, tak uh, budeme hledat tanky, které mají podobný dělo a celkově podobný playstyle, uh, takže stačí jenom trošku scrollnout, samozřejmě je 7 je uh, 4 kterým doufám si říct, že oba tady ty tanky jsou asi lepší, nebo i S4 je určitě lepší. A pak je tady 5A. Uh, I 5 ačko si radši zahraju než vzora, nevím. Je to, řekněme, nějakým způsobem o uh, subjektivitě, o tom, jestli vám daný zrovna playstyle uh, sedí nebo ne. Mně ten vzor zase tak teda úplně uh, nesedl. A je celkem vtímný, že mám na něm uh, horší staty než na té devítce, což je takový. Um, Co už. Uh, jako vybavení jsem zvolil nabiják, uh, pak tu mám Eglod. Refined gun, defense systém, lepší HP, opravy, optika, akcelerátor a rychlejší cooldowny. A defaultně tady mám ještě ten, ty opičí kapky, který tady samozřejmě nechci. A jsem se tam zapomněl jenom změnit. A vozím tady ochranou sadu a právě ještě obraný systém z důvodu uh, munice, z důvodu posádky, kterou tady ten tank dostává, do kopulky, do vany, uh, munice, do boku, taky celkem často hoříte, takže na to je třeba si dávat uh, bacha. Uh, OK, dáme si nějaký teda třeba dvě naživu zahrané bitvy. Uh, já se pokusím dneska uh, u těch bitev trošku víc soustředit. A uh, víc dávat pozor na to, co se děje v té bitvě, uh, než jenom kecat, ať to nedopadne jako včerejší videjko s TNHčkem, kde jsem měl úplně fakt strašně špatný hry na to videjko, ale pak jsem se spravil reputaci na extra kanále. Uh, jinak v době vyjde ještě jeden komentovaný replay s tou devítkou, s tím malým dělem, jak jsem o něm včera mluvil. Povedl se velmi zajímavý koloban včera na streamu, právě s tím malým dělem. Tak Himmelsdorf, to samozřejmě Není špatná mapa. Skoro bych i řekl, že to je velmi dobrá mapa. Možná jedna z nejlepších. A já se rozjedu samozřejmě doprava. Kladím se tam do Halldaunu. A uvidíme, co tam budeme schopni nějakým způsobem vymyslet. Tak. Epitka tady. Já asi můžu být agresivnější. A můžu na tu E5 najet. Uh, OK. Doufám, že za sebou budu mít support aspoň trošku. Teďka se můžu snažit a uh, tu E5 do kopulky, no. Jsem to mě na trošku přepálil. Nejsem si úplně zase tak sebevědomý tady tím playem, který jsem tu udělal. Na no, mi to ne... Asi jsem měl blbost, asi jsem měl blbost, protože uh, ty heviny mě tady teďka beztrestně prostě rozsekají. Naše TPčko se... V tuhle tu chvíli, kdy... Já jsem to takhle počnu dopředu, tak to TPčko by mi mělo pomoct. Naštěstí tady celkem bouncuju. Tady je celkem příjemně vidět ten armor. <laughs> Problém je, že oni prostě jedou. Oni prostě jedou a já si nevidím vůbec nic. Dostanu do vany, track, tohle tamto, no a jsem de facto mrtvej. A já se pokusím ještě ujet. Ještě se pokusím rychle ujet. Možná mi to klapne. Jak to klaplo? Jsem zabít tu veku. Na kterou mi skoro nevyšel reload, ale vyšel, takže dobrý. Tak problém je, že my prostě nemáme nikde žádný, žádný tým. Uh, všichni týmy jsou mrtví. Nebo zranění, nebo zesměšnění. No to vypadá, jako na chviličku to vypadalo, že to je třeba vy ta bitva, ale Bohužel, asi ne. Vyhráli jsme na skore, ale ten to bohužel otočili. No, a ještě tady jako jedna rána. Um, pokud s tím stojem fajtíte takhle nablízko, uh, tak se s tím hraje příjemně. Problém u toho tanku je, a já to považuji za opravdu velký problém, uh, ten hrozně dlouhý reload. Uh, nabíjet 11 sekund na 470 alfu mi přijde fakt hodně. Třeba takový 5 ačko na 460 alfu nenabíjí ani 10. Jo, je to prostě takový. Mm, ta mechanika ta mechanika je samozřejmě užitečná, uh, když píkujete spoza nějakého rohu nebo přes nějaký ridge nebo nastane nějaká jakákoliv taková dlejná situace. Tak uh, fakt, že vy vlastně můžete jet a mít doměřeno je úplně super. Um, bohužel v krátkých bitvách nebo v bitvách, kdy dostanete přejezd nebo jste prostě v mm, početním znevýhodnění tak se nestíháte bránit, nestíháte nabíjet, aby jste dávali dostatečný damage output. Um, abyste se právě dostávali pomocí DPM z těchto těch situací. Uh, bohužel. Um, Dáme ještě jednu hru. Uh, samozřejmě legendárka Xeno za 6500 goldů, což je hodně na uh, desítku. Samozřejmě, to je fakt jako dost. Ale vypadá takhle. Um, nevypadá se to... Mně se třeba nelíbí tolik jako na té devítce. Um, můžete mi klasicky do komentářů napsat, jaký vy máte názor na tady ty legendárky. Uh, ale na té desítce mi přijde. Ne, nějak se mi tam nelíbí. nelíbí se mi tam nějak ty textury kolem těch pásů. Má to takový, nevím, nárazníky na boku, nevím, nedokážu to asi úplně popsat ale nejsem rozhodně fanoušek tady té kamufláže. Rozhodně uh, by se mi za ní nechtělo dávat Šest uh, kolik 6,5 tisíce goldů. Tak. Uh, na heladě. Tady se pokusíme doprava. Pokusím se jít doprava, pokusím se najít tam nějaký dobrý haldam. Problém je, že mají 777 a v té 777 sedí podle klanu uh, relativně asi dobrý hráč. Já takhle vypadá ta ne, legendárka, nevím, kdyby to nemělo na těch bocích tady toto, co to má, tak se mi to možná líbí mnohem víc. Ne, nevím, no. Ne, nevím, to dělá taky takový zvláštní. A nejsem úplně fanda. Tak tamhle raketka. A já si to můžu plácnout semka k tomu kamenu a tomu sloupu. Abych tady měl celkem dobrý holdown. Tak, 777. Seven, seven, seven. Tak, tady mě podrželo dělo. A vozím lepší přesnost na tom stroji. A sám jsem vozil a munice. Úplně, úplně běžná praxe. A vozil jsem stabík, protože mi nepřišel ten gun handling toho tanku dostatečně dobrý. A pak jsem viděl nějaký streamery tam vozit lepší přesnost a docela dost lidí tam vozí, jako dost super lidí, který já sleduju a uh, od kterých se třeba jako učím v úzovkách nebo tak, na který prostě koukám, tak tam vozí tu lepší přesnost a uh, musím říct, že to dělo má pak tu lepší přesnosti, pokud se nepletu 0,308 přesnost, což už jako není špatná hodnota. A uh, vozím třeba lepší přesnost i na právě 777, protože um, Protože nepřijde, nepřijde dostatečná ta rychlost. No, bohužel tady dle, jako série je opravdu nádherný chrám, to musím teda povědět. Asi není šance, že snajpnu kopulku, či? Možná kdybych trošičku rychleji koukal, nebo koukal, tak jsem si všiml tý sedmičky. Ale to nevadí, se jede, 77 dopnu a relativně dost přejezd, takže pokusím se tady dát si ještě jednu ránu. Ale to nabíjí to prostě dlouho, nabíjí to hrozně dlouho. Nemá to DPM, 2000 damage, což samozřejmě... Uh, já jsem taky si já jsem mohl zvolit lepší pozici. Uh, dopředu říkám, nehraju ten stroj dobře, nesedí mi, nevím jak ho pořádně uchopit. Uh, pořádně jsem s ním neměl jako fakt dobrou bytu, Takže uh, toliko ke vzorovi. Um, buď je to stroj, kterému musím ještě nějakým způsobem si najít cestu, a uh, nebo je opravdu něco na tom, že ten tank je řekněme prostě um, podprůměrnej, nebo uh, generický, až moc prostě generický. Um, Hraje se na jednu stranu příjemně, na druhou stranu rozhodně to není jako farmář damage, jako třeba 777, která má prostě brutální DPM, -ko, brutální sidescript. postavíte to kamkoliv jako na růžek a necháváte se bouncovat a farmíte. Uh, možná jsem k tomu vzorovi nepřičichl tolik právě z toho důvodu, že kolem peče vyšlo několik fakt dobrých desítek. Za prvý uh, sam, Teď jako takový 10.0 uh, vrátila několik desítek zpátky do mety. Pade B je šílený kladivo, E4 je šílený kladivo, uh, další desítkový zásobník, který nabídl dlouho, tak benefitou z toho, že je na začátku bitvy nabito. A taky vyšel objekt 777, na kterého se teda uh, taky už velmi brzo konečně podíváme. Uh, nebojte, uh, bude videjko na 777, sedmičku, bude recenze, uh, budou komentovaný replaye, uh, jenom jsem teďka chtěl dojet ty československé tanky. Um, takže toliko ke vzorovi, do komentářů mi napište, uh, jaký vy máte názor a pocit právě z tady té desítky, jestli pro vás taky byla třeba trošku lehkým zklamáním, anebo jestli no, naopak vám ten tank sedl 100 lidí, to chutí, a uh, rád si přečtu váš feedback uh, na tady tenhle tankost. Tak jo, moc um, krát děkuju, že jste se mnou koukali na tady tu sérii, uh, v následujících dnech už, uh, no takhle, Plány na uh, videa do budoucnosti, uh, budeme se ještě nějakou dobu věnovat uh, novým tankům, anebo právě reworknutým tankům v peči 10.0. Uh, takže teďka ještě nějakou dobu budou takový jako uh, videjka, který by vás měl informovat o tom, co se změnilo v peči a co je dobrý a co ne. Tak jo, doufám, že vás videjko uh, bavilo, že se vám líbilo, uh, vidíme se někdy příště, mějte se moc pěkně a zatím ahoj. Pokud by se chtěl podívat navíc videí ode mě, doporučuji navštívit můj Extra Blitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.